Pojď, víš? Samé. Pomalu. Pojď pomalu. Samé. Tak, Ježíšku. Sedni, samíku, sedni. Sedni si. Hodně, a pojď pomalu. Pomalu. Pomalu, samé. Šikovný, běž. Pojď ke mně. A sedni. Šikulka, chytej. Nemůžeš ta piškoty. Co? A pomalu. Pomalu samé. Pomalu. Tak je vhodný, běž. Samé. Pojď ke mně. Ke mně, honem. Tak je šikovnej. Pojď sem. Ke mně a sedni. Šikovnej. Jdeme pomalu. Pojď. Pomalu. Pojď ke mně. Samé. Ke mně. Stůj. Zůstaň. Ty jsi ale šikovnej pes. Zůstaň. Ke mně. Hodnej. A sedni. Ty jsi pašák. No ty jsi ale pašák. No. Tak. Běž volno. Samé. Slyšel jsi? Pojď. Ke mně, honem. Ano, taky šikovnej. Hodnej pes.